went a little like this and twist. Ahoj, nebo dobrý den. Vítám vás u našeho pořadu, který mapuje zajímavé české firmy. Dneska jsem v Děčíně, konkrétně v části Boletice, a tady má sídlo akciová společnost Chemotex. Co všechno vyrábí a kde můžeme potkat její výrobky, jdu zjistit. Akciová společnost Chemotex Děčín je pokračovatelem tradiční české chemické výroby. Společnost navázala na chemickou výrobu, která se v boletické továrně rozjela v roce 1900. Od roku 1993 je Chemotex soukromou společností, která se specializuje na průmyslovou chemii, kosmetiku i drogérii. S výrobky společnosti se můžete setkat v automobilovém, textilním, strojírenském průmyslu i ve stavebnictví. Jak už bylo zmíněno, tak klíčovým byl pro tuto firmu rok 1993, kdy došlo k přejmenování a k velkým investicím. Je to pravda? V roce 1993 došlo k privatizaci, přejmenování na společnost s určením omezeným Bohemiachem, která se následně transformovala na společnost Chemotex Děčín, akciová společnost. Od té doby a zejména po roce 2005 se významně investovalo jak do chemických výrob, tak i do zařízení pro výrobu finálních produktů, to znamená drogerie, kosmetiky, čistících a dezinfekčních prostředků. Kdo patří mezi vaše nejvýznamnější zákazníky? Mezi našeho nejvýznamnějšího zákazníka patří společnost Vibrakoustik, německá společnost, kam dodáváme funkční kapalinu. Společnost se zabývá výrobou dílů pro automotiv. A dále jsou to stovky společností nejen v České republice, ale dá se říct po celé Evropě, jako jsou společnost MOSI, Meller a podobně. Tak pojďme se podívat po fabrice. A my pokračujeme v exkurzi po Chemotexu, kam jsme dorazili teď. Teď jsme dorazili do laboratoře vstupní a výstupní kontroly, kde se provádí kontrola surovin a hotových výrobků. Jak to u vás funguje v praxi, když přijde zákazník, že chce vyrobit konkrétní výrobek, jste schopni mu to vyrobit? Jsme to schopni vyrobit, to byla praxe minulá, nicméně dneska vesměs vyvíjíme svoje vlastní výrobky. Takže máte vývojovou laboratoř, kde se vyrábí třeba nové šampóny a tak? Máme vývojovou laboratoř, kde se nedělají jenom nové šampóny, ale i vlastně chemické látky. Tak dobře, já už se půjdu podívat za paní laboratornicí nebo laborantkou, co dělá. Tak já už jsem paní laboratornice nebo laborantky, co teď máte den. Na starosti, dobrý den. Stanovuju vodu v našem výrobku na Fischerově přístroji. To vypadá tam hodně draze ten přístroj, to je nějaký špičkový přístroj. Ano, je. A máte tady vůbec jako takový jako pěkný vybavení, že? Ano, ještě máme tady plynový chromatograf a kapalinový chromatograf. Tak já se můžu podívat. Dobře, ano. Společnost Chemotex Děčín má nyní v nabídce více než 200 druhů výrobků, které splňují nejpřísnější normy. Firma také dbá na ochranu životního prostředí a ekologii. Proto každý nový výrobek musí splňovat nejen individuální zadání zákazníka, ale také ekologické požadavky. A teď jsme ve stáčírně, kde se pilně pracuje. Mimochodem, kolik tady máte zaměstnanců? Firma má momentálně asi 75 zaměstnanců. Jaký mají zázemí a mají nějaké výhody? Mezi výhody patří příspěvek na stravování a příspěvek na penzijní připojištění. 75 zaměstnanců momentálně, scháníte nějaký nový? A scháníme nové zaměstnance. Takže kdybyste chtěli pracovat, tak v Chemotexu je šance. Určitě.
Firma Chemotex výborně prosperuje, ale ten současný závod už vám začíná být malej. Kde to jsme? Teď se nacházíme v nově budované hale, ve které se bude vyrábět drogerie kosmetika, kde bude začínat skladováním obalů a surovin, mícháním, plněním a skladováním hotových výrobků. Zatím se tady třeba maluje teď, kdy to bude hotový? Mělo by to být hotovo do poloviny příštího roku a poté by se měla instalovat technologie. Část výrobků akciové společnosti Chemotex tvoří spotřební chemie, tedy řada kosmetických, mycích a čistících přípravků. V nabídce jsou přípravky na mytí nádobí a vyvážní prostředky i sprchové gely a krémy. Velký zájem je také o autokosmetiku nebo dezinfekce, bez kterých se v domácnosti neobejdeme. Tak a jsme v samém závěru. Za náma část výrobků, určitě jenom část výrobků firmy Chemotex. Kde všude v obchodě to já třeba můžu koupit vaše výrobky? Tak naše výrobky můžete koupit dneska už ve více obchodech. Nejvíce asi v řetězcích Makro, Metro, ale i v Albertu, v Normě, Vipu a podobně. Vyvážíte vaše výrobky do zahraničí? Vyvážíme je do zahraničí, vyvážíme do Německa, Francie, Rakouska, Polska a tady je zrovna jeden výrobek, který v nejbližší době bude expedován do Ruské federace. Je to tam teda ne rusky, ale je to tam samozřejmě anglicky, takže vidíte, že firma Chemotex, to je určitě evropská nebo světová firma, říkám to správně? Samozřejmě říkáte to správně, dnes už je to pravda. Takže tolik firma Chemotex a bližší informace najdete tady na těch webových stránkách.